pane Punčokáři, extra kurzy, co můžou vlastně klienti čekat od vašich kurzů? No, že se tam můžou inspirovat, jak skvěle vařit, tak doufám, že tohle v tom můžou čekat. Vaší devízou bude sváteční oběd nebo sváteční vlastně menu. Jak jste ho sestavoval? Tak můj první kurz je sváteční menu, ale pak se budu zaměřovat hlavně na českou kuchyni, na klasické věci, které se budou trošku připravovat jinak, zajímavějíc, aby to ty lidi bavilo a aby se mohli předvíc před návštěvou nebo před rodinou. Vaší devízou právě, jak zmiňujete, česká kuchyně, ale děláte to občas s takovým twistem modernějším. Budou toho svědci také vlastně klienti, kteří se přihlásí na kurzy? No jasně. Já si myslím, že všechno to, co se dělalo dřív, tak taková ta poctivá kuchyně se dneska dá udělat trošku odlehčeněji, dá se dělat trošku modernějíc a dají se tam nandat i trošku jiný chutě, než známe z dětství. Kurzy budou vlastně probíhat online, což je trošičku nezvyklé u kurzu vaření. Myslíte si, že je to nějaký zásadní, třeba jako zásadní změna oproti tomu, když se člověk na to může sáhnout, vidět to kuchaře naživo? A nebo to přinese možná i nějakou výhodu těm lidem? Já myslím, že je to výhoda, že se to můžete pustit v klidu, v teple domova, nakoupit si ty suroviny a pěkně se k tomu vrátíte, protože když jste na kurzu někde, na kuchařském kurzu někde ve studiu, tak přece jenom to vaříte, je tam i silnější tempo, takový rychlejší a ne vždycky to všechno stíháte, takže vy máte tu výhodu, že se k tomu můžete vrátit, že si to můžete několikrát pustit, takže to je fakt velká výhoda. Je tady jeden třeba z kurzů, který by vás osobně zaujal, zajímal, na který byste se třeba sám přihlásil? No tak já bych se určitě přihlásil na asijskou kuchyni. Myslím, že je teď hodně moderní, myslím si, že každý mu chutná ta Asie, protože je to většinou křupavý, smažený, sladký, kyselý, takže je tam hodně pestrých těch chutí. Co je podle vás takový základ, který by každá kuchařka česká měla znát pro tu rodinu, pro vaření? No tak každopádně musí umět udělat dobrý vývar, musí umět udělat dobrou omáčku, správně vybrat to maso a dobře připravit zeleninu, nerozvařit ji, že jo? Takže to musí mít každá kuchařka. Děláte takové kurzy třeba i sám doma pro svoji rodinu? Probíhá to u vás? No tak můžu se koukat, když vařím, to je jasný, ale oni mi pomáhají, rodina mi pomáhá při vaření, takže vyloženě kuchařský kurzy nepořádám, ale když třeba syn nebo dcera vaří, tak jim asistuju a říkám jim, jak to mají dělat, takže prakticky asi jo. A mají to rádi? Jako jsou rádi, když jim do toho radíte a udáváte kurz? Milujou to. Milujou vaření, takže je to paráda. Takže mají rádi i dobré jídlo. Je to česká kuchyně, anebo třeba mají rádi právě nějakou exotiku? Je to převážně česká kuchyně, ale třeba Roza, tý je 8 a miluje sushi. Že doopravdy nejvíc na světě miluje sushi. Matěj má rád třeba krevety na česneku, trošku chili, petrželky. Takže je to rozmanitý. Já si myslím, že doopravdy každý ten člověk by měl mít velký rozsah toho, co jí. Aby ho to bavilo, aby to bylo pestrý a aby se na to vždycky mohl těšit. Rodiče mají občas právě problém s tím, že děti třeba nechtějí jíst nebo nechtějí zkoušet nové věci, ale to se asi vašich dětí ta netýká. Čím to je? No tak týkalo se to, ale teď už se to pomaličku zlepšuje. Je to asi tím, že chodíme hodně do restaurací, hodně vaříme doma, takže můžou ochutnat spoustu věcí. A to je asi základem, když to ochutnají a chutná jim to, tak je to super. A když to ochutnají a nejedí to, tak je nenutím do toho, to je na nich, ale mají ochutnávat co nejvíc věcí. A když přijdete domů z práce, jste unavený, tak občas třeba chopí se kuchyně a kuchařky také vaše paní, nebo vaříte jenom vy sám doma? Samozřejmě, že paní vaří, protože jinak, když by to bylo tak, že když nejsem doma, že by si neuvařila, tak by asi umřela, protože já jsem skoro pořád pryč. Takže vaří, samozřejmě vaří skvěle, jsem na ní pyšnej, když vaří, protože je to výborný a vaří, jasně že jo. A můžete třeba vypíchnout nějaké jídlo, které dělá líp než vy? Tak to nevím, teď mě se napadá, myslím, že spoustu věcí děláme stejně, protože už jsme spolu nějaký pátek, takže vaříme dost podobně. Já jsem si všimla, nedávno jste přidával na sociální sítě fotografii vašeho syna a byl vám neskutečně podobný. Je to tak, že vám roste vlastně kopie doma, druhá? No tak jelikož miluje vaření, tak to vypadá, že jo, že mi roste druhá kopie. A dělá, co chce, ať dělá, co ho bude bavit, takže jo, doufám, že jo.